Tome, ahoj. Hej, zdarec. Vítáme Honzu. A jak D. Hayes, tak je vlastně pan Jay, protože to byl tu dobu support týmu Sampy, kde ještě tam hrál třeba Denny, že jo? Takže jo. Máme to tak krásně všechno propojený. Náš malý rybníček tady na Česku a na Slovensku. Tak vidíme, že hráči, co u nás třeba měli nějaký to angažmá, tak o nich pak opět slýcháme. Poslední rotace tady od Outplayed je na Zixe a Lushna. Takže předpokládám, že to teda znamená, že Galio půjde teda do botu, nikoliv pro D-Haysta. D-Haysta uvidíme na Lushnovi. Zix sice poskytnou to AP poškození pro tým Outplayed, ale tyjo, já ti nevím, jakože jako Jax může dát jako strašnou 1v9 v téhle hře. Jako no, si to... prostě pikli triple AD topside, která je založena na autoatacích. Takže nejenom, že jako Garp má dobrý matchup, ale může jako všecky rozrubat. Nikoho nemůžu proti němu poslat na sideline, protože Garp jako si může s kýmkoliv poradit. Takže jako mně se tohle líbí. A Blue ještě dokonce jako odpověď na toho Galia zvolil Yumi. A to je výborný. To jako je bomba, oni Zix a Galio? To je, jako v životě nemáš jak potrestat. Tady jako Yumi je úplně výborný pick. A jako asi se zhodneme, že Jax a Viego jsou snad jako tak strašně overpowered, třeba na nějakém tom levelu 16, až trošku doskalujou na 3 itemy, tak ten jejich potenciál skirmishovat nepřátelský hrdiny, neskutečný healing a to, jak jsou tihle hrdinové nezabitelní, to je jako totální kravina, co si budem. A když ti na zádech bude sedět nepotrestaná Yumi, ale tohle je každý sen Viego a Jax hráčů, který asi můžeš mít. Já to moc dobře znám, protože jsem jak Viego, tak i Yumi hráč, takže když se to nějak jako nakombinuju v hlavě a kdykoliv hrajou toho druhého čempiona, tak bych chtěl mít toho druhého v týmu. A hlavně jako fakt, když tu botlinku nemůžeš potrestat, tam jako je úplně jedno, že Zix jako bude tlačit. Jako tohle paráda, tohle bude hlavně Garp show a ještě víc je to umocněný právě to Yumi, která je loknutá asi ne až tak moc pro Pioka, ten by samozřejmě byl rád, kdyby na něm ta Yumi seděla, ale bych řekl, že ta Yumi bude v té hře nejefektivnější tak, že prostě bude na sideline a bude s Jaxem a bude to prostě jako duo Jax-Yumi na sidelince, protože jako v tu chvíli, jestli už jsem si myslel, že Garpa nikdo nezastaví a to tam ještě nebyla ta Yumi, tak potom, co ta Yumi byla loknutá, tak jako let's go. Tohle je podle mě bude parádní draft. Od týmu Sinners doplněný je to v podstatě jako tou stabilní dvojkou. Orianna a Tristana, což je jako dvojice carryček, se kterou to jako nemůžeš jako nikdy, dejme tomu, to je vždycky dobrý. Prostě Orianna a Tristana. Tak tam je těžký na tom hledat něco špatný, jo, protože tyhle šampioni zkrátka fungují dobře dohromady, mají slušnou early game, dobře scalujou, Garp teďka tady svatřil, tým Outplayed takhle zjel to kráku, takže bacha na nějaký ty level 1 sejry, co by tady mohli telové vymýšlet. Nicméně Sinners, jo, jako hra založená kolem Jaxe, mně se to líbí a je fakt pro mě jako pořád otazník, jak bude Garp na tom Jaxovi vypadat, ale s tím, že mně se i líbil jako Garp víc na těch carryčkách poslední dobou. Oni ho Sinners často posílají na weak side, ale já ti nevím, no, mně přijde, že to Garpovi nesedne. A podle mě, jako když se může kolem Garpa hrát, tak to zkrátka tomuto topaři Sinners svědčí dost víc. Já budu souhlasit, protože když přišel vlastně Garp do Sinners, tak my jsme měli úplně gigantické očekávání. Bavili jsme se o tom snad jako pokaždé, než začala vlastně jarní liga, že Garp bude stompovat úplně všechny. A že je to jeden z těch mechanicky nejtalentovanějších top lanerů, který jsme tady za dlouhou dobu měli. A najednou byl hodněkrát pocílený na tu weak side, což mi se tolik nelíbilo, ale teď Sinners očividně našli odpověď. A hrát kolem Garpa s tím, že Piok má pořád agresivní pick a není to třeba Ezreal, ačkoliv Piokův Ezreal je výborný, tak pořád je to vlastně jsou to čtyři hráči, kteří v Sinners můžou hrát to dost proaktivně a můžou něco dělat na mapě. Což když Garp nemohl, tak mi přišlo, že na ten Sinners trošku strádal. No a máme tady zajímavou adaptaci, co se týká těch linek, protože D-Haste se poslali na top lane proti Garpovi, sleduj Pioka, level 1, jump in, zdar, no tak tomuhle říkám pořádnej alfa samec gameplay. A na Blue ještě padne Ignite, ale ten Ignite úplně vyhozený, protože Blue ten jenom sedne zpátky na Pioka. Dobrá práce. A jo, jako tady očivně botlenka Sinners zná svoje limity úplně přesně, protože ani neměli ještě level 2, ale prostě Piok tam skočil jen. A
sice je to trade jako teda summoneru za summoner, no ale výhoda je to, že Sinner z botlinka má sustain, takže jakýkoliv jako menší trade, nebo trade životů za životy, když botlinka Sinner neumře, tak se prostě jenom dohýlujou a raid to ten jako ty životy jen tak nedožene. Ale hlavně je tam teleport na Ziggse. A Yumi tam má ještě Exhaust a Pyok má heal, takže vlastně oni mají ještě dva combat summonery plus flash na Pyokovi a jako Reggie to má prostě jenom teleport. Takže tohle je úplně v pohodě a Sinners teď můžou ještě k tomu tlačit. Tohle za mě asi měla být ta linka, která bude úplně v pohodě, ale pojďme se podívat i na to, že Camille vlastně nám hraje na midlane proti Ornovi. Orno teď bude dostávat svůj první gank od Lotusa, je tady i Lian, ale Lotus se nedostává do dobré pozice, ani tohle se můžou zkusit. Tady je první stun, Orno má sice dost málo many, ale Lian může pokračovat dál. Viego je dost silný a Sinners tady vyhání hned dva hráče, protože Garp trošku půje s Dehistem na top lane, to může být jedno, Lucian je hodně squishy. A Jax, dobře, dostane zónu od farmy, ale kdykoliv se na Dehista podívá, tak ho prostě zpráská. No jako Garp zatím sice ztratil teda nějaký ty CS, jak můžeme vidět, k tomu se ale pak ještě vrátí, protože Sinners teďka bojí do toho kraba v řece. Krab nakonec padá Lian mimo pozici, tohle kill. Pro tým outplayed First Blood, který bere The Haste. Ten zvládne Lian, je tady úplně mimo své pozici. Teď se to možná trošku zkomplikuje, přece jenom The Haste může na Garp pořád dál tlačit. Ten double buff. A k tomu má ten double buff, přesně tak, je u toho taky a blue buff. To je nepříjemný. Garp, který je... Takže to farmí svoje CSK, ale ta vlna se dost agresivně půjde do Dehista, ten se teď ale může celou tu vlnu nastavit ještě líp, takže je dost nepříjemná pozice. A otázkou je, jestli tohle se Dehist bude chtít dál pushovat na botlane, to ale Pyok ten z toho rozhodně nebojí. Heal je tady rovnou použitej, včetně Exhaustu, ale ty životy z supporta týmu OP jsou najednou dole a ten musí do flasha, musí do bázy. Jako tohle je super, tady ještě Rej to musí doflashat, ale tohle podle mě kill. Tohle kill je tady Lian, ta bombička by měla stačit, přesně tak, Pyok získává s výborným playem první kill Lian, tady byl ještě proto, aby doručil to bonusový poškození, jenom potřeba se teď pohlídat Lotuse, ale my si dáme kratičkou pauzu. Dramatická pauza, těsně předtím než Lotus možná bude hledat nějaký play na botlane. Pyok má ale svůj rocket jump, takže podle mě tohle by měl jako Pyok v pohodě přežít a i kdyby Lotus trefil svoje W, skočil Ečkem, tak tady podle mě bude Pyok v pohodě. Nicméně, jo, jako Sinners s opravdu chytrým draftem a já se pamatuju, že my jsme Blue a viděli jednou na Yumi, ale vím, že to bylo piklý v základní části Master Kite Point Masters jen tak jako pro zábavu, že to vím, že byl interview s jedním hráčem ze Sinners. On právě říkal, že Blueovi tu Yumi nechali, že se jí chtěl zahrát, no tak tohle Lotus, takhle to zahrát neměl, spálnej flash, jsem se nemuseli použít vůbec nic, teďka se může jenom jako vysmát, nemě junglerovi. No to byla paráda, pro Team Cinder skill nám tady nepadá, co s tím topem, ale jako Dehist, fakt, ten má úplně free linku a tenhle sem se mi osobně jako dost líbí. Vzhledem tomu, že Dehist prostě bude tlačit a hlavně ten donate toho double buffu. Garp úplně nehraje videohru, je důležitý, aby aspoň nestrácel ty XP. To, že tam přijde o pár goldů, to se reálně dá ještě dofarmit, jako jo, 20 CS, to už je hodně, s tím, že Dehist má tu vlnu freeznutou, pokud se nepletu celou dobu od svojí věží, takže Garp se teď těmi minionům úplně nedostane, ale aspoň nestrácí tolik expu, takže teď musí ještě prodikol, je samozřejmě nepříjemný, on se je přerušený. Ale tu je na V1 s Dehistem, který podle mě má i víc expů, což znamená culling, tak určitě nevyhraje a měl by se teda dávat bacha, aby nám tady Dehist náhodou nezískal rychleji, no, oj, to je ono. Ale dobrý. Ale dobrý. Byl tam ještě samozřejmě skok na vardičku, takže v pohodě. Já jsem se spíš bál, aby nenaletěl přímo na ten all-in, to se ale neděje. Lian tady čeká, chtěl by potrestat Dehista. On tam bude i Lotus. Pozor, tohle by nemuselo dopadnout dobře pro Sinners. Lian, jakmile spatří Lotus, jak by se tady měl jenom stáhnout. Teďka musí Sinners hrát defenzivu. Zalíst pod tu věž. Garp má samozřejmě svůj Counter-Strike, což může bloknout velkou část toho poškození, co mají outplayed. Outplay to i tak budou zkoušet. Garp použil svůj Leap Strike. Lian, já koukám na teleport. Teleporty outplay, nejsou ready, ale je tady Camille. Tady přichází Patkica a už sbírá první kill. Lian musí do flash, ale Hextech Ultimatum. To je účko, který tě na dost dlouhou dobu podrží, ale Lotus nebyl schopný přeagrovat agro, takže jeden kill jde aspoň na zpátek. Ale i tak, to
Patkyka, který získává kill a dehaste, ten se připíše druhý. Takže znovu lepší situace pro OP. Velká škoda, tady podle mě Garp asi měl ten leap strike, podle mě použil zbytečně, on se ani nevěl tomu dvojitýmu Včku. Ale jo, tady dal Včko, ale bohužel už ho dorazilo to, kam měl dvojitý V. Takže tady jo, ten Counter Strike úplně nezachránil a škoda, kdyby jen chtěl sebrat ten position třeba něco dřív. Tak by to ještě mohlo vypadat úplně jinak. Na botlane opět je to Pyok společně s Buem, co jdou dopředu. Tady bottom outplay, tak nemůže vůbec nic. A Pyok, co se bere kill, ještě se vyhne té bombičce. No jo, Pyok. Ten je dneska při chuti. To je paráda. Hele, Pyok, který hraje dobře. Hrál vlastně dobře i včera, ale tak je vlastně výborná vizitka. A Sinners jsou velkou nadějí na to, aby postoupili. Už se stáhlen z té skupiny. Možná Lost trošku přívětivější než Esuba, ale... Hele, jako Dehaze se podle mě má, musí mít úplně takovej ten tlak na něj musí být, jo? Že znovu Sinners a třeba nepostoupit na úkor tohle z toho týmu. Jako, když se Pyokovi daří, tak já bych řekl, že Dehaze to nebude úplně šťastný. A že se moc dobře vzpomene, co mu tenhle Marksman samozřejmě v minulosti způsobil. Nicméně to nemění nic na tom, že má WCS na top lane 2-0-1 a momentálně jako brutálně smurfí. To jo, je to... Bude to hodně těžký pro Garpa, to je následující minuty. Opravdu Dehaze jako manipuluje dobře s volnou, snaží se úplně najít jakýkoliv způsob, jak se může Dehaze dostat napřed nad Garpem, tak ten midlaner týmu Outplayed využívá, protože máme tady pořád ty swapnutý lenky, což týmu Outplayed vyšlo docela hezky. Orno, super blůčko. Zatím je vlastně midlaner nebo toplaner týmu Outplayed a Kamil, tak se drží na tu farmu, což je dobrá zpráva. Prostě Kamil, která se dostane z lenky v podstatě nějak nepoškozená, tak je zpravidla silná Kamil, ale Orno už to trošku vrací a rozhodně zas tu midlane třeba tak zrovna nemusí mít. Orno má ještě ready svou shockwave, takže kdybych chtěl roztočit nějaký ten damage navíc. Teďka ale gank na midlane, Orno je nakonec v pohodě. Pyok, no ale Pyok, to se vůbec nebojí, tady je ta final chapter, kde je Pyok. Ten už nemá dost životu, ale Ignite nedotíká, Quickstack ještě padá. Pyok sbírá double kill a to, že přežije Blue, už je jen a jen dobře. Ale důležitý je ten double pro našeho marksmana, československého Pyok. Se prostě dneska cítí fakt dobře. Lian teď ale musí čelit diveu. Není tady ale Galio, není tady ta hero entrance, tohle není dobrý. Koukej na ten damage, který tady padá proti týmu Outplayed, ale outplayou to nakonec Sinners. Lian získává první reset, tady je Exec Ultimatum a shutdowny na jednu a druhou stranu. Garp získá kill i pro sebe a tohle je nádhera. Liam, teď s výborným counter gangem a nebo spíš, co tady Outplayed dělali? Let's go Sinners! Oh můj bože, no tak teďka to Italové tak moc rozběhli, že já nevím, jako jestli, nevím kam spěchali, ale no tak tohle bylo něco. Já mám tady úplně široký úsměv na tváři, protože v tu chvíli, když jsem viděl Outplay, tak to chcou dajovat. Jsem říkal, počkej, to není ready. A nevyšlo to, zároveň Pyok, krásná hra s tou Yumi, jako fakt hrajou tak brutálně na limity. Sinners, na to se tak dobře kouká a tohle jsou prostě dva hráči, co mají full životy. Jax, co má Counter-Strike? Jako vážně? Okej, okay. My samozřejmě máme radost, protože Outplayed, kteří to tak jako trošku teď rozběhli. Shutdown, position, další kill. A najednou tady máme Garpa, který je zpátky ve hře. Pyok, ten pokračuje no, fakt no se jo, na reklam. Ještě ten rocket jump, flash out. To je a jdeme dál. Shockwave možná netrefená úplně nejlíp. Teďka to možná Outplayed zkusí najít zpátky. Lian už dostává jeden shutdownek, který si sebere Kamil a OP můžou pokračovat dál. Lotus ještě čísluje, bude tam mít ten prodloužený dash. Orno jde do flashe, za jak dlouho? Tady budou cooldowny pro Lotuse, naštěstí tam nebyly. A Outplayed se získají jeden kill na top lane, ale jako ta bot lane, to je stomp. No to vymalováno. No už vidím jako Sinners jak mlátí runem Nexusu za chvilku, protože na mě tahle early game začíná úplně perfektně. Orno je sice behind na mid lane, ale na top lane je to pořád tisícovka, o kterou prohrává Garp. Ale podle mě jako teďka s těma killama, co Sinners naspátek sebrali, a díky tomu, že vede Lian, a hlavně prostě Pyok a Blue. Bacha na ten teleport, Outplayed teďka to zkouší na botu, Sinners ale s counter teleportem. Orno,
Final chapter ještě použitej, to je přerušený. To je přerušený od Garpa, Sinners najednou můžou pokračovat a je to Orno, který zabije Kixechta. Ale Kamil nám ještě tady utíká proti Leanovi. Leon ho vyprovodí pryč, hodí Heralda pro Pioka, samozřejmě pro koho jinýho. A jako ten scénář, kdy Zix ztrácí first break proti Yumi, tohle je výborný. Ok, klobouk dolů tomu, kdo vymyslel tady tenhle draft, ať už to byl Vory, nebo ať už to byl nově příchozí analytik do týmu Sinners, který oni vlastně nabrali těsně před U-Masters, aby měli takhle další posilu, tak jako tohle funguje úplně perfektně a jako nevím, co k tomu dalšího říct, protože mám neskutečnou radost, že týmu Sinners tohle zkrátka vychází. A jako máme tady zaprvé Fiedlou Tristánu, která je brutálně napřed. A i ta Yumi, jako 1.05 Yumi, Students. Honzo, ty nám určitě povíš o tom, jak teďka Blue bude silný. Neskutečně moc a mně se to nějakou strašně líbí, já úplně... Já jsem úplně fanoušek těch Ardent itemů, já jsem to hrával s Rabadonem, s Medjayem a samozřejmě s Ludenem, takže... No, já jsem takový ten Enchanter support, který vlastně zabíjí, víš, své oponenty. Jo. A, takže já jsem velký fanoušek, doufám, že tam přijde Dark Seal pro Blue'a. Vzhledem tomu, že ten item je neskutečně levný a je úplně boží, Naomi. Teď se Sinners možná musí dávat backup, jo. Tady Chase je jista, je tady Heroes Entrance, je tady i Lotus, bombička nebyla dostakovaná. Tohle bude kill, který padá na Pioka a rovnou i na Blue'a. Dnes tohle možná trochu přehnali, Garp ještě naportil do teamfightu, ale musí utíkat, musí jít s jenem za Leanem, který ještě dává jeden stun, proto aby ochránil svého toplejna Heartbreaker, to je do bezpečí, ale outplayed, pokračujou dál, tady máme hookshot, celou dobu na midlane, zabíjí Orno, ale Rajita, což aspoň něco vychází, ale outplayed, teď nachází play na toplane. No, Orno se jako sebral na midlane, solo kill, úplná pohodička, zbylo mu teda fakt málo životu, takže to muselo být zatraceně close na tom medu. Nicméně se naraz, jo, tady to trošku přepískli, ještě spodělá na midlane, jak se to Ornovi podařilo, a jako Rejto, ok, on si jen tak prošel, ale jako pěkný play, až na to, že Orno se vyhl ještě těm bombičkám. Tohle bylo takový, že jako, bylo to pěkně zahraný s obou stran, co si budem, jako já jsem viděl tu šanci, otrejít a tam sebrat ten kill, jak pohodil Orna pod věž, ale pak Orno se zase vyhl všem těm skillshotům. A bylo to trošku riskantní, jako je to level 7 Ziggs proti level 9 Doriáně. Bylo to close, ale neštěstí pro nás fanoušky týmu Sinners tohle vyšlo. Právě Ornovi. Pioch tady padl, nicméně, je to pořád silná Tristana. Pioch dál tlačí, teďka už má sebe rovnou Liana, no a tohle byl bait. No, tohle bylo nabejtěný opravdu nádherně, Kamil padá, Lian sbírá kill, je tady ale i Lotus a já nevím, kde outplay berou, vždycky nevím, kolik teleportů, vždycky jsou tady najednou v pěti hráčích, to je něco, co Italům prostě jde. Blue bude následovat a double kill vrací Ziggs se zpátky do hry, Garp alespoň bude pushovat věž na botlane, takže na goldy se to možná dost vyrovná, vzhledem tomu, že je to 3-1, ale Garp získá 600, což jsou ty dva killy. A pokud odečteme nějak ty shutdowny, tak to vyšlo docela even, ale Sinners si na tohle musí dávat bacha, protože jo. Jestli jsem našel nějaký pattern v tom gameplay, který Italové mají, tak je to prostě grupnout a být všude v pěti. Vypadá to tak, Sinners se asi, jo, je pravda, že jak zmínil na ty goldy, tak se to podařilo Sinners v podstatě jako anulovat tu výhodu, co nabrali outplay na této plane, ale pořád takovýmhle chybám se chceš vyhnout. Bylo to možná trošku zbrklý od Sinners a ono jako jak jsem říkal, Sinners se tam chtěli navnadit tým outplay, no ale outplay tam prostě byly ready úplně všichni. Na druhou stranu, pokud by Sinners, jako zase, asi to není úplně jako ten způsob, jak jim to chceš dělat, ale když si jako zhrneme, co z toho vlastně, co se z toho stalo, z téhle situace, tak je to Pioch, který ztratil trošku tu svou výhodu proti Ziggsovi. A na druhou stranu je to Garp, který se dostává zpátky do hry. Je na solence, má solo XP, vzal Enrivage, tak kterou mimochodem je jako tu na goldu. Takže, co se týče toho tradu, jak já si myslím, že je to dobrý. Já si myslím, že Sinners je úplně jedno, jestli Ziggs má killu 0 nebo 2. Ale důležitý, aby byl silný Garp, protože ta Yumi, která pak může sednout na toho Jaxe, to je stěžejní část té kompozice. Když jsme hodně viděli tady samozřejmě akce na botlane, Pioka s Bluem, tak to, aby Garp byl silný a měl ty itemy, to bylo mě zatraceně důležitý. Tady outplay trošku vytažení, jsem přemýšlel o tom, že by to potrestali, ale nakonec Blue buff,
ten se Italové ukradli. Ale senresti jsou stále výhodě, 1000 goldů. Ale je to litr k dobru a samozřejmě litr pro český fanoušky je vždycky hodně. Lejan se teď pouští díky Ksechtovi, ten musí do flashe, ale bez flashe je dost náchylný na to, aby dostal znovu odkyceno Pio, už začíná kraje, ty rejdničku na midlane. Což by Sinners hodně pomohlo, ale podívej se, co znovu dělají Outplayed, zase v 5 hráčích kašlou na Garpa na sideline, zapušovali botlane, teď tlačí na Sinners. Jo, to zkouší na midlane, odky se nejorno, tohle je to kombo. Tohle je to kombo, jak se ultimatum, přesně tak, shutdown bere Kamil, Orno, nestíhá ani vyflashovat. A Dace hned následuje, Lien ještě dostává do sustainu od Yumi. Hele, znovu, outplay, tady byli v 5 a používají to neskutečně silný kombo. Tome, my víme, že jestli outplay budou nějak outplaynout, k tomu bude přesto, že Sinners budou ready fightit v 5. Ale s tím to vypadá, že Outplay prostě využívají všech těch nástrojů na to, aby přečíslili Sinners a znovu jim to vychází. A už asi po 5. v tomhle zápase. Jo, tady Orno se vytáhl dost daleko s tou svou Reanou, Outplay okamžitě trestají a pak sice Pyok flashnul, ale ten taunt ho i tak našel. Velká škoda pro tým Sinners a opravdu jako ta rychlost, kterou Italové hrají, tak jako občas to znamená, že to kvůli tomu rozběhnou, jako jsme mohli vidět na této plane, no ale očividně spíš jim to svědčí, než ne. A Outplay teďka na základě no fightu se najednou přehoupli na 2000 goldů ve vedení, před chvilkou prohrávali litr. No a teďka už jsou to Outplay, kteří se přebírají kontrolu té hry. Sinners opravdu byli na tom dobře, ale teďka je potřeba vždycky předtím, než někam půjdou nebo než se někde vytáhnou, tak trošku líp tu situaci zhodnotit, jako říct si, ale jako nemohli by na nás tady jako někat naskákat všichni, protože to je očividně ten playstyle, který si Outplay zvolili a to, co jim dneska tak moc jde. No, na druhou stranu je tam pořád ten dobře skalující Jax na sideline, je tam pořád silná Orianna, Viego i Yumi, která bude buffovat jedno z těch silných carryček. Takže Sinners mentálně se prohrávají a trošku si to zahodili, ten gold lead, ale pořád to není tak, že by snowballili z Lee Sin, Syndra, Jace, Ashe a třeba Leona, ale mají opravdu těch skalujících nástrojů hodně. Na druhé straně je to hlavně ta Camille, ale která stejně nemůže mečovat Jaxe na sideline, a dobře, jako Dehaze, ten bude silný, ale jako je to Lucian proti Tristáně, Tristáně je výborná proti Lucianovi, takže Sinners aspoň můžou pořád vyskylovat a je dobrý, že nezahodili ten gold lead s nějakou snowballující kompozicí, ale vlastně s tou skylou dost dobře a jsou ready na to dostat se na ty klíčové itemy, jako na 2 itemy budou brzo a Outplay 1-1 na draky, Cloud Soula tady nebude ven kondice, takže pokud Sinners dokážou trošku zpomalit tu hru, mají 2 itemy na Pyokovi, tak si myslím, že pořád jsou docela v dobrý pozici. Jo, tohle je OK, zároveň Outplayed, jako můžou dál fightit, můžou dál snowballit, ale skrz ty Drakey už to úplně uhrát nemůžou, protože Cloud Soula když není špatná jako pro ty šampiony, co Outplayed mají, tak není to podle mě něco zase, co ti jako tu hru prohraje, já jsem tady reálně ty draky nemusí zase tak moc řešit, takže důležitý je prostě clearovat ty lenky a na to Sinners mají tu stabilní dvojku, Orianna a Tristana, velký range, solidní wave clear, takže když by Sinners měli tu hru prostě trošku zpomalit, trošku jako najednou ubrat na té agresi a relaxovat, tak si myslím, že úplně v pohodě můžou. Samozřejmě Pyok stále silný na té své Tristáně, problém jsou teďka dostat ty power spiky, který vidím hlavně mid jungle dvojky Outplayed, dvojitomu má Camille, dvojitomu Izen Zhao a samozřejmě teda i Dehaze. Jako tahle trojka, ta fakt vydá za hodně. A myslím si, že Lien a Garp na to nebudou stačit, nějaký armory tam jsou, ale ještě to není dost. Nicméně, pak až Garp nabere nějaký další armor, jo, to je Yumi. Yumi. To je to enchant. Ne, tohle je Mark, tohle je mage, který je vlastně untargetable. Dokud neudělá velkou chybu, ale já si myslím, že Blue tu chybu neudělá. Samozřejmě jako to znepříjemňuje hru všem hráčům a je tam už ten anti-heal, takže jako Yumi toho value, který má, toho bude dost. Haste samozřejmě může trošku zkusit dohealovat, ale ono to přes ten Oblivion bude docela těžko. Outplay se teď začínají motat kolem Barona. Oni ho dokonce zkouší, ale podle mě baití teleport z Garpa, Sinners tohle nemůže nikdy vyjít. Ale nemůže být Baronášor.
A úplně po mě chcou do fightu. A úplně tady chcou obejtit fight, Garb bude muset brzo portit, pokud tohle Sinners budou chtít bránit. Baron šel celou, tady už musí přijít TP. Sinners musí najít nějakou odpověď. Oni to zkusí možná bez teleportu, ale tady už skáče Kamil a skáče na Pioka. Heroes Entrance to hned doplní celou play a najednou to bude trade, spíš ale Barona za inhibitor. Sinners tohle co podle mě celou dobu chtěli. Teď tam nejsou dva flashe z týmu Outblade a nejsou tam ty klíčové ultimátky. Lian může zkusit steal, si myslím, že by měla být cesta. Teď je ale odkycený od Kamil, tady máme idei stál Lian. Musí utíkat Shockwave, ještě kupuje čas, ale inhibitor padne. Teda okay, to je dobrý. Je to inhibitor za Barona, ale jak dobrý je vlastně ve finále celý tenhle trade. Tome, pověs mi o tom. Já si myslím, že tohle je worth pro Sinners, když vememe v potaz to, že Sinners byli po záru a asi by ty teamfighty prohrávali, tak vyměnit jako NH za Barona, to si myslím, že je úplně v klidu. Zároveň to otevírá Garpově cestu zpět pushovat skrz tu botlane, když je tam ta linka takhle otevřená a ten nebe to až se třeba spawne, tak samozřejmě bude open. Takže jo, já už jsem si myslel, že Garp bude portit a že Sinners o tohle budou chtít bojovat. A sice Pyok umřel na začátku v toho fightu stejně jako Blue, ale důležitý bylo, že toho Barona resetli. To, že se ten Baron resetl, tak znamenalo, že Outplaydu museli znovu celýho zmátit. A to bylo dost času na to, aby Garp sebral tou lompu ten inhibitor. Takže dobrý, za mě fajn. A myslím si, že Sinners docela jako s rozvahou tady k tomuhle přistoupili. Teď je samozřejmě otázka, co všechno zvládne tým Outplayd vytěžit. Z toho zisku Barona Sharp, protože ten powerplay, ten tam pořád bude. A to se jen tak rychle smazat nedá. Garp teda poslání na top, má teleport, dál se snaží dohnat tu nevýhodu z té lane phase ze svýho Jaxa, zatímco Outplayd, ti očividně budou tlačit midem a je botem. Na Outplayd tu powerplay chtějí využít tu pravdu na maximum, takže to je otázka, možná ten trade inhibitoru byl dobrý, jenom pokud si řekneme, že to byl inhibitor za Barona, ale nevíme, co ještě Outplayd seberou s tím Baron powerplay. A jako Herald s Baronem to vydáme hodně, no, hodně často právě ne, hodně málo. A je to věc, kterou opravdu právě dost nezvyklá. A Outplayd tomu z tohle získají inhibitory no, nejspíš rovnou dva. Takže tohle už Worf asi úplně není. Sinners nejsou vůbec v dobré pozici na fight. Kaling ještě zabije Ornna! Dihaze se tady mstí nepřátelskému midlanerovi za to, co mu provedl v naší české lize a Outplayd. Jdou dál, Garp už portí do teamfightu, ale já se bojím, Tome, že tohle bude stačit. Italové tady na základě jednoho powerplaye poráží Sinners a posílají je na skóre 2-3 a pojišťují se s tím, pokud se nepletu, postup z celé skupiny. Jo, já si myslím, že to tak je a taková škoda,